Před reprezentační přestávkou stihli hokejisté Vsetína odehrát dvě kola šance ligy. Nejprve ve středu hostili na svém stadionu Celek Prostějova. Valaši utkání udařili už v úvodu, kdy poslal svůj tým do vedení Procházka. Žlutozeleným se podařil i úvod druhé třetiny, kdy navýšil vedení Kucharčík. Za 1:40 vteřin zareagovali Jestřáby gólem Žalčíka, ale Vítek vrátil domácím dvoubodový náskok. Poslední branka utkání padla ve 28. minutě z hole prostějovského Husy a tak konečný součet utkání byl 3-2 pro Vsetín. V sobotním kole se představili Valaši na ledě Třebíče, kde brankami Dostálka, Slováčka a Hunkese zdolali Horáky 3-2. Vsetín se v dalším kole představí doma ve středu 13. listopadu proti Kadani.